Ahoj, ukázal jsem úplně jednoduchou snídani, která se dá udělat z čerstvého ovoce. Je potom z toho takováhle úplně fantastická smoothie bowl a výborně to chutná. Je to úplně mega výživný, jenom spousta vitaminů, spousta minerálů, všechno to, co potřebuješ vlastně pro svůj život. A nepotřebuješ brát žádné doplňky, výživy a podobně. Pokud se budeš zdravovat zdravě s čerstvou zeleninou a ovocem, tak vlastně nebudeš potřebovat žádné doplňky. Já už 8 let nejím maso a jsem čistě na rostlinné stravě. Nepoužívám vůbec žádné doplňky, žádné vitaminy C, žádný prostě, já nevím, minerály a podobně, protože všechno mám ve stravě a jsem zdravý a silný. A to je jako pro mě velmi důležitý, protože sportuju a potřebuju tu sílu mít v sobě. A mám ji teda potom každý den, protože používám čistou vodu, čerstvé ovoce a čerstvou zeleninu. A dělám si z toho, nejím to takhle, samozřejmě někdy jim třeba jenom tak čerstvý banán, ale často si udělám něco takového skvělého ke snídani a potom k obědu, k večeři, vlastně celý den si můžu udělat takovýhle skvělý jídla a chutná to perfektně a hlavně to zdraví a nejsou v tom žádný konzervanty, Ečka a podobné věci, které vlastně jsou v obchodě. Takže proto já preferuju všechno čerství. A taky je důležité, my s Julkou jsme se naučili kupovat organické potraviny, protože i tady na Bali se stříká chemii, a tak jsme se naučili nakupovat od farmářů, který pěstují organicky a tím pádem vlastně to, co jíme, tak víme, že do sebe nestrkáme žádnou chemii, což je naprosto úžasný. Vím, že to není úplně tak jednoduchý v Evropě, ale dá se najít farmář, který třeba taky nestříká, dělají se bedinky farmářské, různé věci. Je potřeba v dnešní době zjišťovat si informace.